U nás v rodině máme zakořeněný odpor proti alkoholu. Pálenka k nám nesmí od té doby, co dědeček v alkoholickém opojení šimral základy domu trhavinou, neboť se mu zdálo, že vnučka špatně chápe jeho opilecký výklad o Vezuvu. Také otec alkohol nesnáší, zejména pak po 10. sklence rumu. Jarní vánek právě zprávu přináší. Co nevidět se sejdem, zas noci budou růžové. Jak je znávali staří trampové, co nevidět se sejdem. Objevili jsme další opici. Luci, prosím tě, jaký čeho? Tam je foťák. Však já fotím na svůj, tak já vám ty fotky pak dám na cenu. Ano, tak jsem nemusel vůbec to brát. A CDčko my nechceme. My chceme na hard disk. Na hard disk a koupíte si ho? Ano. A umíš to ukládat? Ano. Vždycky bordel. A teďka tam mají takové vajdlíny jako výškovové a tam normálně jako dělají oheň, víš? Že tam prostě se dívají. Normálně prezidenta plastového. A jo, to tak má se zase. Já jsem se zase, že ty jsme rozbíjeli to na běžkách, jsem byla s tristama, nebíjeli to lánku. Tři víkendy po sobě jsem byla u nás. Jdem na pěškách, no, že to nebylo, no, to nebylo připravený. Já jsem padala. Teď chlap 75 let, no, tak zvyklej, dolomitý a tak, jak mě zvedal. Já jsem spadla a teď najednou ti tak stěžkne ta prdel, jo. Teď nemůžeš se v tom lopotí, v tom sněhu, jo. Jak brouk v medu, jo. A mě zvedali, pak mě zvedali už dva. Říkám, no, taková zahradní, moc, 4x4 metry základ. To zvoní tobě, ne? Jo, no ba, já to... Já si dělám tady, že nic. To zvoní tobě, já právě slyším. On tady, jako tady toto... Já slyším a moje to není, já takový nemám. Nahoru takhle rozšířený, tak to tam připravit. No, to já nevím, chlapčička, nepoznám, já nepoznám ani můj, ale mám ten samý telefon. To je jako jenom okraze. Je to takové, víš, že si prostě jde, jak chceš, nemusíš nikomu říct. To je pravda. To chceš, co chceš, co chceš, já jsem jako super. No, já jsem zahájila lyžařskou sezonu 7. dubna a hned to se já lidi, ty ne. Ale já jsem mu tam, to jsem si doma řekla. Ty a ne, já nic poradila, Žádné hodná láska nemůžeme dělat. Je to židé. Je z toho vidět, prosím. Děkuju.
Já tady dělám práci. Peťo! No? Nastup. Tam znovu. Tam mě přivážu. Ne, je takový tah. Ten tah nemusí být menší. Nevím, z čeho je ta kanička, ale zůstane tam celá. Tak? Ne, celá ne, tam za dílku. Ne, to je z nějaký kalimatky. To je moje auto, tady to. To je tvoje auto. Já jenom kam to uvážím, aby se nějaký okno. Hlavně nespadní, jo. Klidek, já už jsem mě rozflákal jedno okno. A ten pep už mě zahní za to, že mě to pes. Co to půjde? Na to vrýdu. Já jsem babavík. Ale by to fungovalo. Ale dobře, Volové, kdybyste nechlastali. Volové, kdybyste nechlastali a za ušetření peněz si koupili švihadlo a raději potýrali tělo. Sám jsem jim šel nejlepším příkladem. Sport byl můj život. Hned ráno, když jsem vstal... Kdy ty komloci?
pamatuj si, jak ještě taťka tvůj dělala v tom TDK, či TKD, nebo jak se to jmenuje. A jezdili jsme do Loučné, do Koutů, tam do té... Tady by bylo jáhudek, tady by jsme zobali. Textil kůže guma dělat, no. TKG. Tak. A oni měli takovou, už tam asi kálo, snad už to dospěli, ale oni tam v Koutech měli takovou chatu a tam byl takový kamenej bazén jakoby, a tam byli moci. Tady ty moci, ale oni nejsou ve vodě. Ne, ten bazén byl prázdný, jo, no. To bylo jako tam... To by tam napadali, že mohli ven, ne? Tam nějak lozili. Tam to nepůjde, tam jako nedá to lidi, to je jasný. Ale... Kdyby se o tom dalo nějak debat, je to divný. Je to divný. Posílal jsem bráchovi tu smlouvu, on četl. Brácha se ho ptal taky samozřejmě, že ho to napadlo taky a říká, jak je v tom rozdíl? A víte co, jak se okrásnil, ne? Je to má Hanča na to, ne? Na závody. Mhm. Co znamenáš? Už se chystají dolů nebo ještě ne? Pardon? Už jdou dolů všichni? Ještě se tam o něčem dohadují. Nemůžu poznat Buchlov, že tady ten rad? To je spíš, no. Tady jste ty schody někdo? Kolí je jich. Cože? Kolí je jich vevnitř. Dal. 115 je až na spory, na zem. 115 je až na zem. Vevnitř je 99 je vevnitř a tady je 16. Jak jsme tam dívali, jak jsme se šli dolů do toho... Nepohrdl jsem ani oválným soustem, neboť tělo sportovce spotřebuje mnoho kalorií a neptá se, kde z je sebral. Za nás tam nestál. Za Ivan, oni se tam nechali 30 minut. Jednu chvíli tam stál a ten dnes mi stojí muzeu ve To jsou neskutečně krásné hory, ale Sláví, tam je. To sedlo Farcarego, tam to jsou taky. Tak jak tady, ale úplně jinak. Teď už to pozdáváme. Už nechci nic. Jo, pak si nějak vyrovnám. Máme se vůbec kam vrátit? To určitě jo, ale zvedete si hrabičky. Pásko mé bio zvoní, zraz zajížany. Něco říct? Fejdo, jak jezdíme s těma ježičkářima do toho dřevejce, ne? Nevím, kde to je.
Měl si nechat potržený okénko. Tak na něho ťukni, dídu, že može hodit. A jo, pohl se, tak žije. No ne, v tom neležel, my jsme nečekali tady na půl do 12. Zdomluvil půl litra rumu, ne? Nebo půl tému lisařovi rozumíš tam dál, trochu to zmačkl kurva, vypustil, ale musel by teda fofr. Nabrali, domluvili celý lift. Maruško. Počkej, ale nesmí se hýbat. Já se tady tak hýbám, já se tady hodím se zvedám. Tak tak si říkám, proč to piješ, když ti to tak nesvědčí, jenže večerka zvládání, že ti mě zase nesvědčí. Na věky tu přeci nejsi, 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 na věky tu přeci nejsi. Na věky tu přeci nejsi, a tak až budeš tu nejsi. Děti, když se znám v Moravě, tuď někdo si bez lidí. Přizám, že chci zdravit, máte se do ledviny. Když si píš, si jsi vždycky, všechno kolem zrůžový. Mami, nechciš píš můj chodě. Obýval bych lidi vždycky. Ale je, patohu? Patohu. Říká, ale klidně dej si, dej si, dej si, na věky tu přeci nej si, na věky tu přeci nej si, a taky chceš tu dej si, až počinou volí je kosti, na špitu lečku a to bude rozmazaný. Ale už to vezmeš do objektivu, kdy to nejméně, kdy to nejméně potřebují. Staní ještě musím opakovat. Tady ta probablížná do toho vezla před chvílou. Teď. Možná to bude. Na věky tu tak hotovo, jo? Slunečko mě nesvítilo na lepeňu, rozumíš, tak je to dobré. Tak, a teď já jdu se tam, že tam je to nechom. No asi jo, já nevím, už je to. Ale no, na starý kolena nemůžeš. A nic, já, ne, ale že, nestalý podíl. Jak to posrali ptáci, tak to ho neumí. Zároveň si fajnový. Isto. Že by posrali zrovna ruky. Prosím,
jako stále, vždycky byly ambití. Tak co kluci, jdeme na párek, nebo na pivo, nebo do auta, jdeme domů. Asi práskem do fotne. Takže slavný, my se spolu poloučíme, tam do teď.